vítáme vás u dnešního challenge. Já jsem Mirka. Já jsem Denisa. Já jsem Naty. Já jsem Klára. Já jsem Kára. Tato challenge bude o tom, že musíme mít 2 minuty v půse z kořici. A kdo to nezvládne, tak musí vypít vajíčko, syrový. Můžeme začít. 3, 2, 1, teď! Napíte! Právo! Good. Dělej. Ukáž to video. Mm-hmm.